Ahoj lidi, vítám vás u svého dalšího videa a tentokrát je to už z Ultimate Teamu, výkop dneska nebude. Začínám tady hned, abych vám ukázal svůj Ultimate Team, je to, jak jsem říkal, španělská liga. Na hrotu Mandžukic Hernández, pak tam mám ještě v záloze Negreda a Torrese na hroťáka. Tady Arda Turan, který mě překvapil na to, jak má vysoký celkový hodnocení, tak se dá pořídit za hodně nízkou cenu, myslím, že jsem mu pořizoval asi 2000 coins. Pak tady Ilara Mendy a v obraně Godin a Vermaelen, tady ještě Arbeloa a na levičce to vypadá takhle. Je to spíš tak, jo, tady mám ještě Varana, ale to je myslím, jo, tady mám ještě 2 CBčka. A tady mám zraněnýho, tady ještě budu muset koupit nějakou kartu, abych ho uzdravil. Takže takhle vypadá můj tým, ještě ho samozřejmě určitě budu zlepšovat. Ale teď jsem tak nějak ve stádiu, kdy mám nějaký tenhle tým, který je, já nevím, vešel by se tak do 15 až 20 tisíc coins. A teď už tam jsou prostě hráči z té španělské ligy, nebo španělský jako hráči ze Španělska, už jsou o něco dražší. Budu si určitě kupovat lepšího golmana, ten Oblak není špatný, ale jsou tam lepší, třeba Bravo v Barceloně a ten se dá sehnat taky docela za levno, ten má myslím 82 nebo 83. No, já už to nebudu zdržovat a můžem začít, hraju tam jeden ten Midlands teď nevím, jak se to přečte, omlouvám se. Hraju tenhle pohár a výhra je teda 600 coins a je to, obtížnost je poloprofesionál. Takže se můžeme vrhnout na to. Tady ještě vlastně před zápasem bude, a tohle teda nic moc s tím golmanem. Ale mi nikdy moc nešlo. Tak aspoň něco jsem trefil. No, tohle už přeskočím a jdem rovnou na zápas. Stadion jsem si koupil Santiago Bernabéu, ale pak asi si budu kupovat ten Signal Iduna Park, protože Dortmund je prostě Dortmund. Dresy mám teda, protože mám španělskou ligu, tak jsem si vybral vlastně jeden z mých oblíbených klubů a vybral jsem si Atletico Madrid a mám jejich jak domácí dresy, tak pak i tyhle pruhovaný a pak mám i jejich hostující dresy a ty jsou šedivý. Nejsou moc, nebo ne, nejsou moc hezký, ale tyhle pruhovaný jsou hezčí, no. Ty se dávám častěji, pokud to teda jde, aby se to pak zas nepletlo. Jak pod tohle video už dám ježišmarja, tak to se nepovedlo, dám jméno mýho účtu na Originu a budete si proti mě moc, přijďte si mě do přátel třeba a budete si proti mě moc zahrát třeba tady se svým Ultimate Teamem. Vy už jste můj vlastně viděli, teď moc jako velkým změnám asi nebude docházet, protože teď spíš hraju tu kariéru, ne jako single, než online, taky jak jste viděli, tak nemám tady moc odehraných zápasů, vlastně mám jich tam 33 vyhraných, 3 prohraných a žádnou remízu. No. Já spíš ze začátku, když hraju, tak hraju spíš ty turnaje a aspoň si trochu vylepšuju tým. Hrál jsem, myslím, asi 3krát proti nějakému jako skutečnému hráči. No, když jsem hrál první zápas, tak jsem měl vlastně něco obdobného, jako mám teď, už skoro stejný, ještě jsem neměl, myslím, Hernándeze a Negreda. A to jsem nechtěl, ne, se offside, kámo. A proti mě to našlo nějaký tým v 10. divizi, to našlo tým, kde byl na hrotu byl Benzema a na křídlech byl ten Neymar s Balem
takže já jako jsem byl trošku bez šance, jsem si říkal, ale nakonec jsem to docela uhrál. Nejdřív jsem prohrával 1-0 a pak jsem otočil na 2-1 a pak i na 3-1 a pak on dvěma slepenýma golama vlastně jak on vyrovnal a pak mi v 90. minutě vlastně už nastavení dal gol na 4-3, no, takže to byla škoda, jsem si říkal, že aspoň bod s ním, ten by byl fakt dobrý, protože měl fakt silný tým, ale bohužel to nedopadlo, no. Takže byla jedna z mých těch 3 proher, no. Samozřejmě nejsou, všechny ty 3 prohry nejsou z těch zápasů se skutečnýma hráčima, pak jsem ty 2 vyhrál, a už bych mohl taky začít trochu hrát, jsem dostal úplně zbytečný gol. A vlastně ty 2 jsem vyhrál, ale já jsem pak prohrál, když to byl nějaký turnaj myslím, že na profíka, já jsem hned v prvním kole jsem dostal Real Madrid a jsem prohrál, myslím, 2-1. Jsem se dostal docela na prdel od nich. Jsem dal vlastně nějakýho náhodného góla, jinak oni mi furt tlačili. Tak snad to dneska bude lepší proti Hamburku. Joj, to je škoda. Mandžukič, on je opravdu dobrý, on je vysoký a většinu hlaviček bere on, i když tam je nějaký třeba vyšší obránce. Nevím teda, jak by si poradil, já nevím, třeba kdyby tam byl Piqué, Hummels, ale zatím co jsem hrál, tak je hodně dobrý. Vyhrává většinu těch soubojů. Jak jsem taky říkal, tak až si trochu vylepším ještě tuhle španělskou ligu, tak se budu snažit postavit i tu německou ligu. Tam, jak jsem říkal už v minulém videu, jsou až nečekaně levní hráči, což je fajn. Navíc jsou z Dortmundu, nebo dost těch levných z Dortmundu. A takže to je fajn. Chyť to. Ne. Co to bylo? Turane. Toho Turana už jsem měl ve 14, byl fakt dobrý, takže já jsem neváhal a koupil jsem si ho okamžitě, jak jsem na něj měl, přibližně ty 2000 coins, což bych řekl, že za 84 je pěkná cena. A asi to tak vypadá, že tu kariéru za Dortmund bych rozjel už v pátek. Tohle video vlastně vyjde ve čtvrtek, to je 20. Jo, 20. A já založím už tu facebookovku, založím ji teda něco dřív a asi už dneska. Jo, napíšu to tam už ten příští týden asi i tenhle, i když no vlastně tenhle týden bude stejně asi jenom FIFA. A už vzhledem k tomu, že nepočítám moc s tím, že jako tam bude hodně hlasů na to, za koho mám hrát, tak i když už tam byl jeden koment od jednoho uživatele a ten psal, že se těší na kariéru za Dortmund, takže za to jsem rád, takže asi budu hrát za ten Dortmund. A začal bych v pátek, takže místo neděle dopoledne to ukončím už v pátek dopoledne a odpoledne už bude první video z té kariéry. Pak přes víkend možná stihnu i 3 místo 2, takže možná jako v sobotu budou 2 a v neděli 1. A pak od pondělka snad už ten Dragon Age.
Ježíš, on se zranil, ten blbec. Ježíš. Ach jo. No, Hernandez, no tak to je dobrý. Tak ho vystřídáme. Já tam dám tam Torrese. Ten Negredo není špatný, on je takový velký, takže jako souboje o míč dobrý, ale on je pomalej. Je pomalej. Jo, oproti Mandžukičovi, Torresovi a i Hernandezovi pomalej, no. A jinak jako dělovku teda má, to jako, to se mu musí nechat. Ale to jsem nechtěl. Pěkný gol do šatny. Pak ho dal, no jo, Torres. První střela, hned gol. Tak to je parádní. Takhle by se mi to líbilo. No, smůla, no. Pěkně to stačilo. A odtyčky. Pěkně. Jsem si od něj moc nesliboval, protože jsem jako v té 14 a tak jsem jako slychal, že on není moc dobrý, ale pak jsem ho právě jednou našel, já nevím, už bývalo asi 20 vteřin a on byl za nějakých 1100 jenom. Tak jsem si řekl, dobře, koupím ho, zkusím ho. A prostě když bude špatný, tak určitě se bude moct prodat za víc. A jako zatím nemám v plánu ho prodat. A paráda. Tak jsme stihli dát ještě jeden gol. Pak ho dal, to vypadá Vermaelen, jo. Ten většinou dává teda góly hlavou. Výjimečně dal gól nohou. No, pěkně. Dobrý, 3-1. A to jak to bylo vyrovnaný, tak teď jsem dal 2 rychlý góly, což je fajn. Tak, nic. Fajn. Tak zatím jsem docela spokojený. Tak přeskočíme. Tady někdo potřebuje střídat. Možná ten Pardo. Ale... A ho tam zatím ještě necháme. Že se... Já nevím, mně přijde, že ty hráči ve futku jsou víc náchylnější na zranění a rychleji se vyčerpávají, než v normální kariéře. Ale nevím, může to být jako jenom můj pocit. Ale já nevím, ten Hernandez to už je minimálně 10. zranění a to jako, to nehraju skoro vůbec, když se to jako vezme. Au. Dobrý, někde písknu to. To je od něj velmi šlechetné. No nevím, jestli by se tady odsaď už dělalo ohrozit brána. Mohl bych to zkusit, jestli tam bude nějaký dobrý sniper. Turan, tyjo, 30. Ale tyjo, to je 36 yardů, no a kdo má vědět, jak to je daleko, že jo? Tak já to asi vyzkouším. Žádnýho hráče tam nemá. Aj. O něco víc. O něco větší střelu a o něco víc ještě doprava, no. No tak tady aspoň si můžeme znova kouknout na gol Vermaelen. Je byl špatný. Gambot taky střídá. No já už asi taky vystřídám. A takže dolů ten Pardo půjde a místo něj tam půjde tenhle a Vermaelen už taky se vypadá, že už moc nemůže, tak tam pošlem Varana. Varan to vyřeší. Tak.
Tak utíkej. A to můžeme přeskočit, fajn. Aj, škoda, aj. Aspoň nevystřelili zatím. Aka pryč s tím. Aka Mandžukič, a tam je naběhnutý. Škoda, že to neprošlo, nachycám. Ježíš, tam zase nějaký zraněný. To není možný. To není možný. Ale dobré, já už jsem se že Varane je zraněný a oni tam jenom o něm něco píšou. By bylo blbý, kdyby přišel a něco zranil. Tady je taková otevřená ulice. Ne! Uf. Ještě je to takhle zazdíl. Tyjo, on se fakt ten Varan zranil. No to není možný. Ach jo. Tohle by se mělo nějak pořešit. Tak nic. Já to budu zkoušet pořád a neustále. Většinou se, jak pamatuju, myslím tak ve 14, pokud jste vystřídali jakoby všechny 3 hráče, tak pak už, teda mně se to aspoň nikdy nestalo, že když už jste měli všechny vystřídaný, tak už se nemohl nikdo zranit. No, tady už to na vás kašle z vysoka, no. Prostě ať těch máš vystřídaných kolik chceš, tak prostě se ti klidně zraní celý tým. A takhle pak, když se jich zraní pár, no a to už taky vyjde na docela dost coins. A pak taky docházejí furt, nevím, mám furt pocit, že docházejí smlouvy. U mě. To mám, tak jako nemám to tak, že by, že jak jsem postupně nakupoval, tak to nemám tak, že bych prostě bylo jedno období, kdy prostě všichni nemají, ale jde to právě postupně, no, takže ale ne. Jde to postupně, takže vlastně furt musím nějaký smlouvy kupovat. A jim se taky zranilo. A jak aspoň vedem. Když máme toho zraněního teda. Ale ne. Tak utíkej. Utíkej. Ale ne. Mě to dneska nějak nejde vůbec. Jsem mohl ještě dál jako do vápna jít a jsem to takhle už musel vystřelit. Škoda. Tyjo, tak jsem měl docela štěstí. Zápas už naštěstí skoro, nebo už pomalu končí, už necelých 10 herních minut. Já jsem docela zvědavý, jak dlouho bude trvat, než dohrajem ten Dragon Age. Jako RPGčko velký, takže to bude asi big. Co jsem koukal, tak jak má na jaře, v únoru vyjít ten Zaklínač 3, tak ten má mít, ten právě u něj nemají být žádný datadisky ani DLCčka, který by se měli platit, oni vývojáři chtějí prý všechno narvat do hry a má tam být přes 100 herních hodin, takže bez nějakého multiplayeru, prostě samotný příběh. A samozřejmě takový ty vedlejší úkoly, že jo, které jsou všude.
takže to bude asi taky docela mazec. Co slušně překotil. Jo, 5 minut se nastavuje, paráda. To je dobrý. Nevím, teď mám, jako i když se nic nestane, tak mám pocit, že hodně často se nastavuje těch 5 minut. I vlastně, ale to nebyl faul. I v demíčku, který jsem vlastně hrál, tak tam bylo hodně často se nastavovalo 5 minut. Nevím. Teď to, ten Oblák. Tak a pojď. Tohle obejdeš, tomu utečeš, jsi rychle. Tak ne. Tam si to blbě kopnul. Tak, už to písní, konec. Už si moc připsat nějaký koinci. Vyhrál jsem první zápas v turnaji, doufám, že ho vyhraju. Vlastně, když tak, kdybych se dostal do finále, tak bych mohl ještě když tak natočit to finále, pokud byste chtěli, ale já bych ho sem asi když tak dal. Jestli jsem vyhrál nebo ne. Tak jo, takže to byl můj Ultimate Team, 8-4, nic moc. Já doufám, že se vám zápas líbil, 431, tak to jde. Doufám, že se vám zápas líbil a v pátek už u kariéry za Dortmund, nebo za někoho jiného možná, nejspíš za ten Dortmund, tak čau.